Jsem strojvedoucí Československých státních drah. Chci vás seznámit s jedním z nejdůležitějších železničních provozů. Lokomotivní depa zajišťují organizačně i technicky provoz všech lokomotiv ČSD. Organizačně to znamená přistavení vhodné lokomotivy, řízené způsobilým strojvedoucím, na místo a v čase, určenými grafikonem dopravy. Depo, do 50. let nazývané Výtopna, je organizační jednotkou železničního dopravce. V dnešních návratech se dozvíme, co jeho provoz obnášel v 80. letech a co většinou obnáší i dnes. Technická stránka zahrnuje péči o dobrý technický stav lokomotiv, včetně vyzbrojení palivem a ostatním předepsaným vybavením. Lokomotivní depa rozlišujeme podle druhu provozovaných lokomotiv. Parní provoz ČSD skončil roku 1980. Parní lokomotivy využívaly tepelnou energii z uhlí jen asi z 8%. To je opravdu málo. Lokomotivní depa parní trakce proto zanikla. Místo nich máme depa motorová nebo elektrická a depa smíšená, provozující obě základní trakce. Kromě toho, že je mým pracovištěm, je lokomotiva kolejovým hnacím vozidlem. Lokomotivy mohou ovšem plnit svou funkci jen tehdy, jsou-li v dokonalém technickém stavu. Významu železnice proto odpovídá i péče o technický stav hnacích vozidel i stavební a technické vybavení lokomotivních dep. Vidíte? Toto je obdélníková remíza. Této kruhové stavbě říkáme rotunda. Točna nám umožňuje přesun lokomotivy na určenou kolej. Totéž nám umožňuje přesuvna. Prohlídky a opravy pojezdů lokomotiv umožňují prohlídkové jámy. Prohlídkové lávky umožňují prohlídky a opravy zařízení na střechách hnacích vozidel. Důležitá jsou také zdvihací zařízení a vyvazovací stanoviště, například vyvazovací hříže a podobně. Kromě toho motorová trakce potřebuje dostatečné zásoby paliva, sklady oleje a podobně. Všechna hnací vozidla vyžadují provozní ošetření i vyšší stupně údržby a oprav. Všechny lokomotivy mají tabulky s označením. Písmena rozlišují jednotlivé trakce. Písmeno E mají elektrické lokomotivy stejnosměrné proudové soustavy. Písmeno S elektrická hnací vozidla střídavé proudové soustavy. ES znamená dvouproudovou lokomotivu. Písmeno T mají hnací vozidla motorové trakce. M označuje motorové vozy s vlastním prostorem pro přepravu cestujících. Pro označení dalších typů používáme kombinace písmen. První číslice většího trojčíslí udává počet hnacích náprav. U mojí lokomotivy jsou 4. Ke druhé číslici přičteme 3 a výsledek násobíme 10. Vyjde nám nejvyšší povolená rychlost 100 km za hodinu. Ke třetí číslici přičteme 10 a dostaneme údaj nápravového tlaku. Výsledek je 18 megapondů na jedno hnací dvojkolí. Menší čísla podávají informace konstrukčně výrobní. Popsané číslování lokomotiv a tendrů bylo zavedeno na základě upraveného návrhu inženýra Krišpína z roku 1920. V roce 1988 bylo nahrazeno nynějším číslováním, vycházejícím z doporučení Mezinárodní železniční unie. Posláním motorových lokomotivních dep je provoz a údržba motorových lokomotiv a motorových vozů. Na rozdíl od motorových lokomotiv slouží prostor uvnitř motorových vozů dopravě cestujících. Zdrojem pohybové energie motorové trakce je naftový spalovací motor. U této trakce rozeznáváme 4 druhy přenosu výkonu motoru. První je mechanický, s převodovkou podobnou automobilové, kterou asi znáte. Druhý je hydraulický, u nás pouze s využitím proudící kapaliny, tedy hydrodynamický. Třetí, elektrický přenos výkonu, je u ČSD nejpoužívanější.
Jeho spalovací motor pohání trakční dynamo nebo alternátor, které dodávají proud elektrickým hnacím motorům. Posledním typem přenosu výkonu je přenos kombinovaný. Ukážeme si ještě nejznámější motorové lokomotivy. Toto je motorová lokomotiva T444-0 Karkulka, určená pro lehký posun a lehké vlaky. Lokomotiva T679-1 Sergej pro těžké nákladní vlaky. A konečně moje lokomotiva T478-1 Zamračená pro osobní dopravu. K výhodám motorové trakce patří vysoká účinnost, velký akční radius, snadná obsluha a nezávislost na přívodu energie. Nevýhodné jsou vyšší nároky na údržbu, škodlivé exhalace z výfuků a především cena paliva, které nemůžeme získat z vlastních zdrojů. Z uvedených lokomotivních řad dosluhují v pravidelném provozu už pouze zamračené T478-1, zvané též Bardotky, dodávané pražskou ČKD v letech 1966 až 71. Nejsou označeny řadou 751. Posláním lokomotivních deb elektrické trakce je provoz a údržba elektrických lokomotiv a elektrických jednotek. Zdrojem pohybové energie elektrické trakce jsou elektrické trakční motory, napájené proudem z trakčního vedení. Elektrický proud z trole je odebírá sběrač hnacího vozidla. Elektrická trakce ČSD je rozdělená na dvě trakční proudové soustavy. Na stejnosměrnou trakční proudovou soustavu s napětím 3 kV a na střídavou trakční proudovou soustavu 25 kV 50 Hz. K nejznámějším elektrickým lokomotivám patří E499-1 s přezdívkou Bobinka. Jaká je to trakce? Začíná písmenem E. Správně, je stejnosměrná. A tahle? Ano, S499-0, laminát. Písmeno S znamená střídavou trakci. EM475-1, pantograf, je stejnosměrná elektrická jednotka pro dopravu osob. Nesnáze styku obou proudových soustav trvale řeší použití dvouproudových hnacích vozidel. K hlavním výhodám elektrické trakce patří vysoký výkon, hospodárnost jízdy, velký akční rádius, úspora pracovníků nezbytných pro zbrojení motorové trakce a provozní pohotovost. Motory elektrických lokomotiv také neohrožují naše životní prostředí. Nevýhodou jsou značné náklady na stavbu trakčního vedení a napájecích stanic i závislost na dodávce elektrického proudu. Netřeba komentovat všem známé lokomotivy E499-1, dnes řada 141, S499-0, dnes řada 240 a elektrickou jednotku EM475-1, později řada 451. Mimochodem, tato jednotka, představená i v našem pořadu, dojezdila definitivně v loňském roce. Ale všimněme si, že v dobovém filmu se nepoužívá přezdívka Žabotlan. To je novotvar přibližně z konce 90. let. Veškerou činnost depa řídí a organizuje jeho náčelník, který také odpovídá za plnění všech úkolů. Za provoz lokomotivního depa a za hospodárné využití hnacích vozidel odpovídá vedoucí provozu. Strojmistr organizuje, aby ke každému vlaku v obvodu působiště jeho depa přijela včas lokomotiva v dobrém technickém stavu. Současně řídí a kontroluje práci lokomotivních čet. To je pro dnešek o lokomotivním hospodářství všechno. Navštívili jsme Prahu Vršovice ještě s původní žní rotundou, zahlédli již neexistující depo Praha Masarykovo nádraží, tehdy Praha Střed, motorové depo v Praze Libni a moderní depo na pražském odstavném nádraží Jih. Viděli jsme také průřez lokomotivami, především motorové trakce, používanými v 80. letech 20. století. V příštích návratech slezeme z lokomotivy a podíváme se na rekonstrukci tragické železniční nehody motorového vozu.